Eva Farná se na vrcholu drží už dlouho. K její úspěšné kariéře pomohla samozřejmě i televize Nova, ale také výběr lidí, se kterými spolupracuje. Například s mladou nadějnou umělkyní Patricií. A obě holky jsou navíc kamarádky, které se u svých společných projektů potkávají. My byli exkluzivně na jednom jejich focení. Eva Farná a Patricie. Dvě kamarádky, kterým to společně pořádně svědčí. Pamatujete písničku Boky jako skříň? Tak text k ní napsala trefně a vtipně právě Patricie. Bylo to úžasný, protože vlastně celý to publikum prostě leželo smíchy a já jsem byla taky nadšená a říkám, tyjo, musím za ní zajít a řekneme si, jako jestli mi tu písničku vlastně dá, abych jí mohla zaspívat. Patricie ale píše texty i pro další velké hvězdy, jako pro Václava Neckáře. Je to velká zkušenost, protože si po každý člověk přijde jak na začátku. Mně se líbilo to, jak je, my jsme se dneska o tom bavili, jak je ve svým humoru a vtipu v těch textech vlastně odvážná, protože to u nás bývají chlapy. A u holek je to těžší. S Evou se ale přátelí osobně. A tak nám holky práskly, že jim pracovní schůzka sklouzne spíš do holčičího pokecu. Jdeme ještě prozradit, holky, co máte společného obě dvě? Ježiš, to je taková filozofická otázka. Já tak rozhodně o finu. Přesně. Naštěstí nepřítele. Vlastně jsme stejně věkově, vyrůstali jsme podle mě na podobné muzice. Inspirujeme se tím, jak to funguje v zahraničí. Jedna druhou podporují nejen v osobním životě, ale i profesně. Obě holky stále pracují na nových projektech. Teďka ještě chystám popový single, který budu vydávat po 3 letech. Patricie si dělá svý projekty, že jo? Tak ten přístup jako sám v sobě se hrozně nelíší, protože chceme to, co děláme, dělat dobře a nejlíp, jak dokážeme. A když byla tak pohodová atmosféra, tak co chlapi? Tak mi řekni, jestli je žena bohyně zamilovaná. Žena bohyně bývá často zamilovaná. To je prostě ve vztahu, můžeš mít vztah, který trvá rok, ale je naprosto intenzivní a může trvat 5 let a být takové jako ve stejné fázi v podstatě.